Ve skutečnosti je jádro atomu 100 000krát menší než jeho poloměr. Rozměrově odpovídá asi hlavu fotbalového stadionu. Po Rutherfordovi fyzikou No šup. Skáči. Skáčenko. Skáči. No. Všechno dohromady tvoří Honem. atomy se spojí dohromady a vytvářejí molekuly. Co to máš? Co to máš? Co to je? Kačenko? Až po 7 bilionů atomů, které tvoří lidské tělo. Po nějakou dobu se zdálo, že atomová teorie vesmíru vysvětluje všechno. Potom však fyzikové začali atomy rozbíjet a objevili celý zástup nových částic, které převrátily jejich teorie z nula. A jak se přetočíš na zádička? Zpátky. Takhle. A za foťákem se přetočíš jak? Ukaž, jak se přetočí za foťákem. Tak si pojď pro foťák. Takovýhle kousek No pojď si pro foťák. Honem. by to sezemí celé město. No, ty jsi šikovná. Aby ji vyrobili. Ukazuje se, že